Dámy a pánové, já vás zdravím u našeho profilového videa našeho dalšího DJ. Mám naproti sobě Milana Vavru. Ahoj, Milane. Ahoj, ahoj. A vy se na to video díváte pravděpodobně, protože jsme vám Milana nabídli jako DJ na vaši svatbu nebo firemní akci, narozeninovou oslavu může být. A já bych vám ho chtěl dneska představit. Takže během 15-20 minut se podíváme na to, jaký Milan je, jak přemýšlí nad DJingem, proč byste si ho měli vzít na svoji svatbu a tak dále, a tak dále. Pojďme začít úplně od začátku. Zkus nám říct, kdo je Milan Vavra. Tak Milan Vavra je vlastně člověk, který už se nějakým těm eventům, svatbám, firemním večírkům a podobným akcím, kde nějaká muzika je potřeba, věnuje už přes 20 let vlastně. Začalo to takhle s nějakým způsobem, řekněme, nevinně na sídlišti, kdy jsme s kolegou, kamarádem jenom tak chtěli vyzkoušet, jaké to je být DJ. A mi to nějak vlastně zůstalo a už to bude opravdu vlastně 22 let. Řekněme od 16 let už se tomu tak nějak aktivně věnujeme. Takže je mu 38. Jaký vlastně jsi? Jsi spíš jako klidnější člověk, že jo? I takhle teďka působíš? Snažím se být většinou. Aha. A jaký jsi na těch akcích, když hraješ? Je tam takový taková ta změna, co má hodně lidí, že v osobním normálním životě běžném je takový jako poklidní a pak přijdou na party a prostě switch? Tak dalo by se to i takhle říct, hlavně mě dokáže hodně nakopnout, když je super skvadra lidí. To je to, co mě dokáže nabít, dokážu se napojit i na tu jejich energii a dokážu ze sebe v tu chvíli vydat vlastně úplně maximum. A co je pro tebe ta super skvadra? Kdo to je? Co to je za Takový lidi? ti lidi, kteří prostě dokážou tu party úplně rozjet, dokážou se odvázat a umí si ten večer naplno užít. Kolik je dneska takových? Protože je hodně akcí, kde to tak úplně není, že jo? Je to pravda, proto si každé takové akce vážím, která taková je, kdy se prostě opravdu paří. Máš pravdu, že to je opravdu poslední dobou, řekněme, s těma party takové smutnější. Možná to je tím, že se všichni všude natáčí, akorát všichni se všude fotí. Nevím, jak bych to úplně vysvětlil. Prostě chtějí vypadat, hlavně vypadat. Podívejme se trošku na tvoji historii. Ty jsi už to říkal, začal jsi v 16. Hodně dlouho si hrál po klubech různých, předpokládám, že ten start byl stejný, že jo? A co tě na tom vlastně bavilo a baví? Tak tehdy jako mladější jsme to dělali především kvůli holkám, že jo, protože holkám se to líbilo. Ale Dneska se to taky líbí holkám ještě. A tak už mi ubylo trochu vlasu, tak už nejsem tak atraktivní pro ty holky a už hlavně nepotřebuji nikoho hledat, takže už je to vlastně úplně v pohodě, tady tuhle otázku mám vyřešenou, takže zůstává de facto jenom ta láska k té muzice a k tomu, že mám rád ty party a rád odjíždím z těch akcí, když vidím, že jsou všichni spokojení ve finále. A co tě teda na tom baví? Baví tě ti lidi, ta hudba, nebo... Baví mě to, že se ti lidi baví. Jo. Že jim můžu nějakým způsobem zpříjemnit ten večer, že si ho dokážu užít i s nima. Kdy jsi začal se svatbama? Kdy byla první svatba? Kdy jsi hrál první svatbu? No, první svatbu jsem, předpokládám, hrál asi pro kolegyni z práce ještě tehda. Ta to chtěla i s obřadem, já jsem z toho měl velké oči, nebo spíš takový respekt, možná strach, jenom ať to nepokazím, protože jsem měl, řekněme, nějaké ty zkušenosti s takovýma těma diskotékama, sídlištníma, jo, když jsem začínal hrávat, bylo těch klubů strašně moc, jo, to už v té Ostravě celkem chybí. Nicméně tehda jsem jiné zkušenosti neměl, různé karaoke jsem hrál a pak přišla vlastně tady ta svatba, kde jsem to dostal vlastně všechno na starosti. Jo, tak, čili rovnou do toho, jo? Rovnou hodit do toho. Rovnýma nohama, teda ještě mě ta kolegyně vlastně utěšovala, že je vlastně všecko v pohodě, že to určitě zvládnu. Zvládl jsem to, byla to super svatba, na kterou do dneška vzpomínám, i tím, že byla vlastně první. A kdy to bylo? Plus minus. Možná těch 18 let zpátky, 16, už to je opravdu dlouho. Takže zkušenosti na rozdávání, což je pozitivní, protože to je dneska hodně potřeba. Na svatbách se velmi mixují jako generace, že jo. Myslím si, podle mě je velký rozkol hudební mezi těma generacema, že prostě starší generace jako samozřejmě zůstává velmi často ještě v těch 80, 90, 70 a dál. U té nové generace to vnímám tak jako
pade na pade, že nebo spíš 80 na 20, tak to řeknu, 80% jde podmoderně, 20 se jakoby vrací zpátky ke Kurtu Cobainovi a ještě dál k Bee Gees a úplně jako na začátek. A co je to tvoje gro vlastně hudebně? Co posloucháš normálně, když nehraješ? To je vlastně zhaludná otázka, protože to, co hraju, čím se snažím bavit ty lidi, je i to, co poslouchám, jo? Což znamená, že ten můj zápřah je takové 90, radiovky, takové ty hity, které prostě všichni znají, jsou oblíbené a nenajde se člověk, který by neznal ty písničky, které já mám v repertoáru. Proč jsou dneska skladby z 90. let pořád oblíbené podle tebe? Za mě mají nějakou dynamiku a nějakou duši. Jo, já nemůžu říct úplně univerzálně, že veškerá muzika, řekněme, posledních 10 let je špatná. To v žádném případě ne, ale je už to hodně takové těžší. Už se tam hledá ten hit. Tak. Musí to projít TikTokem, musí to projít Instagramem a dalšíma médiema, aby to bylo aby to bylo úspěšné, jasně. Co je podle tebe na té svatbě, budeme se bavit hodně o svatbách, co je na té svatbě podle tebe to nejtěžší, nebo za tebe to nejtěžší? Kdy máš vlastně ten jako největší, ne strach, ale takovou tu trému, jestli ji teda vůbec máš? Trému mám vždycky z obřadu. Vždycky mám i vůči tomu obřadu obrovský respekt, protože já říkám, na té svatbě se může pokazit ledasco, jo, nějaký, nevím, cokoliv, mikrofon může odejít, může se stát cokoliv, spadne mi. Že nikdo nepřijde. Nevěsta nepřijde, že jo? Tak to se mi naštěstí ještě nestalo. Nestalo, jo? Nestalo. Okay. Každopádně vůči tomu obřadu přistupuji vždycky maximálně s respektem, protože to je věc, která prostě musí klapnout. Tak jako první novomanželský tanec, tak ten obřad, tady to jsou dvě takové stěžejní věci na té svatbě, které musí klapnout na 100%, i kdyby čert na koze. Co proto děláš, aby to vždycky klaplo? Co je tam něco jinak, nějaká special příprava, nebo zálohuje zálohu, nebo jak to Minimálně určitě přijedu s nějakým předstihem, kdyby se cokoliv pokazilo, tak ať jsem schopný tu věc ještě vyřešit. To vám možná řeknu jenom my obecně, máme pravidlo, že všichni DJové jsou na svatbě minimálně 2 hodiny před začátkem, ať už je to obřad, nebo je to novomanželský tanec, takže tam se toho nemusíte vůbec bát. A co ještě u toho obřadu, jako jak to vlastně jako děláš, aby to fakt jako klaplo, aby se to jako nepokazilo? Je tam tak především všechno otestuju. Zkusím si to. Jsem na těch místech zpravidla první s čišníkama, personálem daného místa, který tam svatbu teprve připravuje, takže já si v klidu všecko zapojím, odzkouším, ať mám 100% jistotu, že všecko opravdu fungovat bude. Stalo se ti někdy, že ti to na tom testu nefungovalo? Že jsi to jako musel řešit? Stálo, řekněme, vadný kabel, jo, takže tady tyhle drobné věci, které jsem vytáhnul z kufru druhý a hraje se dál, jo, nebo nějak vybitá baterka v mikrofonu, jo, takové ty rutinní věci, takže nikdy se nestalo, že by bylo něco vyloženě špatně. OK, super. Co novomanželský tanec? Tam už jsi v klidu, nebo tam to bereš podobně? Tam už jsem více v klidu než u toho obřadu. Jo, byť přistupuji k tomu se stejným respektem, ale tam už vím, že ten tlak není až tak brutální. Stala se ti někdy nějaká historka, která jako se vymyká těm ostatním, že si to do teďka pamatuješ, když řekneme nějaká vtipná, nebo možná nevtipná, nevím, historka ze svatby, která by mohla zaznít? Dneska už vtipná je, každopádně tehdy mi moc do smíchu nebylo. Hrál jsem na hotelu Dakol, který je vlastně v Karviné. Tam to bylo takové hodně ošemetné, tam jsem tehda, nechci říct úplně podcenil přípravu, každopádně nějakým způsobem i možná pozdě poslali muziku, to už nebudu soudit ani dneska. Jo, ta vína svým způsobem by padla vyloženě na mě. A bylo to pravda hodně dávno. Oni mi naposílali nějaké písničky, které jsou k obřadu. Já jsem si je tehda ještě z úložta poctivě stáhnul, všecko připravil, jenomže jsem se u 2 z nich překliknul a stál jsem si instrumentální verzi těch písní, oni chtěli normálně. A kde jsi to pouštěl? Na obřad nebo na tanec? To mělo být na obřad. To mělo být na obřad a zjistil jsem to asi 10 minut před obřadem. Chvála bohu jsem si to ještě jednou poslechnul, jsem zkusil zvuk, říkám, všecko hraje, všecko funguje, všechno připraveno. Jo, tehdy ještě nebyly takové vymoženosti, že bychom měli všichni v telefonu internet, prostě. Jo.
No, vyřešil jsem to naštěstí ze všech grací, nikdo nic nepoznal. Vzal jsem tehda noťaz, utíkal jsem zpátky dolů na hotel, protože to bylo, řekněme, od toho hotelu. U toho Dakulu to také, no, tam... Asi já nevím, 100 metrů, ještě po schodech, prostě. Ano. Tak já jsem utíkal s tím notebookem ještě na Wi-Fi, rychle jsem to dostahoval. Jako, věř mi, v té chvíli... Ale mně se to stalo taky. Komu se to nestalo, že jo, nějaká taková věc, takže to, že se to dneska dá vyřešit relativně jako rychleji, je fajn, ale v těch začátcích kdysi to byla docela běžná věc, takže... Takže od té doby už si dávám 2x větší pozor, radši si 3x všecko poslechnu, než abych musel zažívat tady ten čůrek potu, i tam, kde ho člověk nechce znova. Jasně, no. Ono vesměs jenom zase řeknu pro vás, ten proces máme tak, že se vždycky s DJem potkáte, většinou to máme 30 až 10 dní před svatbou, tam si ty věci jako řeknete, to znamená, jako nedochází k tomu vůbec, jo, prakticky k nějakým, jako že by někdo si spletl skladby. Co někdy se stane teda, tak je to, že klienti chtějí nějakou verzi z YouTube, že jo? A to je nějaká verze XYZ, dneska těch verzí vychází a z AI vychází prostě tisíce, takže tam se může stát, tam bychom vás poprosili vždycky o co nejpřes, klidně odkaz pošlete, prostě konkrétní odkaz a tohle je ta skladba, kterou jako chceme, tohle je konkrétní verze. No, aby se tyhle ty omyly jako nestaly, ale nestávají se, takže je to jako v pohodě. Tak s tím souhlasím, že ještě doplním, řeším to vlastně úplně stejně, pokud někdo po mně chce nějakou takovou special verzi, řeknu, hele, pošlete mi odkaz na YouTubeko, je to zichr, že to bude dobré. Super. Že to bude přesně to, co chcete. Mám tady ještě jedno téma obecné a pak se zase vrátíme k tobě. Očekávání versus realita. Jak to myslím? Vždycky před tou svatbou mají ty nevěsty, ženichové, rodiče nějakou představu, že to nějak bude vypadat. A pak je ta realita té svatby. Liší se to podle tebe, ty představy versus ta realita? To je takové hodně obecné téma. Samozřejmě všichni by chtěli mít svatbu dokonalou v topu, ať se prostě tančí, ať se všichni baví. Bohužel, tak jak jsme se bavili na začátku rozhovoru, nevždy to tak dopadne. Proč myslíš? Jako, tak jsou takové více taneční svatby, méně taneční svatby. Hrál jsem třeba taky svatbu pro jednoho kamaráda, oni se svou paní jsou tanečníci, pařmení prostě, jenomže zbytek té rodiny, hostů, to nebyli tanečníci. Co s tím děláš takovýma situacemi? Jak ty k tomu přistupuješ? Tady k těmhle situacím, jo, máme prostě pár, který se chce bavit, je prostě festivalový, jo, baví se, chce si ten den užít a má kolem sebe rodinu. Může být rodina, může být počasí, může být cokoliv, prostě ten den jako jim úplně jako nevyjde. Jak ty vnímáš tu svoji roli v tu chvíli? Na to nevím, co bych úplně řekl. Každopádně jak to děláš? Snažím se odvést i tak prostě dát ze sebe to maximum, aby to nějakým způsobem dopadlo. Já samozřejmě nemůžu přitáhnout ty lidi na řetězu na ten parket. Snažím se případně ve spolupráci se svědkem vymyslet nějakou hru, třeba teda ty lidi aspoň trochu rozhýbe. Jo, něco pro to udělat. Není to tak, že bych nečinně stál a jenom přihlížel tomu, že to není, že to není úplně dobré. Jo, super. Jo, protože to jsou často věci, které lidi jako řeší to hodně na fórech a potom v ten den už moc naštěstí ne, ale na těch fórech hodně a je to jedna z obav, proto ji tady jmenuji. Pojďme zpátky k tobě. Co je vlastně pro tebe typické? Co je, když si tě teďka zákazníci, kteří se na nás koukají potenciální, tak si tě vyberou? Co můžou vlastně očekávat od tebe? Řekněme, že můžou očekávat to, že se jim budu opravdu věnovat. Jo, ať je svatba taková nebo maková, snažím se k tomu vždycky přistupovat individuálně, snažím se těm lidem maximálně vyhovět, co je v mých možnostech. Ne vždycky to jde a bývají i svatby nebo některé eventy, které já odmítnu, protože jednoduše řeknu, že na ně nemám. Jasně. To se ti nestane, to je v pohodě. jo, třeba takový příklad z Loňska. Hledal jsem na nějaké narozeninové oslavě, kde se to sice trošičku zvrhlo, ale oni byli vlastně spokojení. Přišel za mnou klučina, potom jeden, že budou mít příští rok svatbu, ale chtěli by v metalovém stylu. Tak jsem mu taktně vysvětlil, že
můžeme si být sympatičtí, můžeme se bavit, můžeme být Na metal tady máme kolegu Michala Blahu. Ale tady tohle, jakože po mně nemůžou chtít nějaký punk, metal, prostě to není můj šalit čaj, takže... Jako můžou, ale nebude to ta odbornost, ten náhled detailní, že bude to prostě 1 z alba, nebude to 6 z alba, protože ty 6 z alba prostě hold jako neznáš. Tak, protože té muzice ten člověk musí i rozumět trošku, musí vědět, co pouští. Jo? A to je takový dobrý oslý můstek. Jaký žánr je ten, kde znáš ty 6 z alba? Kde prostě vytáhneš nějakou skladbu, která je prostě na 10., 6., 10. místě na tom albu. Není to úplně ten top hit, ale víš, že to všichni znají. Jaký je ten tvůj žánr, nebo jaká je ta tvoje hudební oblast, kde se považuje za odborníka? Tak já si myslím, že směle do toho můžu zařadit veškerou českou muziku, novou, starší, můžu tam klidně přihodit 90, 80. Tady tato oblast je mi velice blízká. Co ti naopak není vůbec blízké? Třeba ten metal. Metal, punk. Taky úplně nemusím nějaké takové ty novodobé interprety typu Kalina, Viktora Šína. No. Není to úplně věc, která by mi sedla. Já to těm lidem zahraju, ale není to úplně to. Já si dokážu představit večer i bez tady toho. Jasně, ale vím, že to lidi chcou, já jsem tam pro lidi, ne lidi pro mě, takže vždycky to musí být nějakým způsobem vyvážené. Teďka si pojďme ještě říct, běží svatba a máme už jako večerní čas a teď vidíš, že teda hosté jsou takový už jako tak půl na půl, jo, teďka čas se už jako baví, čas je ještě taková mdla. Je to pro tebe jako nějaký signál, že s tím musíš prostě ty něco udělat, anebo jak tohle jako řešíš? My jsme se tady bavili, když je to takový ten jeden pár, který jako chce a zbytek je mdlý, teď jsme jako půl na půl, co s tím? Co s tím? Jak s tím? Máš prostě tady tu situaci, co děláváš, jako, jak se tam chováš zrovna, Tak protože ty lidi pozorují de facto během celého dne, oni ani neví, že pozorují, nebo to možná nevnímají, ale pozoruje, vidím, jak kdo interaguje na nějakou muziku. Jsou lidi, kteří tam budou sedět tak, jak přišli, tak tam budou sedět až do konce, dokud nevypnou aparaturu a na ten parket nepůjdou. Někteří si přijdou pro nějakou muziku, což velice oceňuju, když ti lidi dokážou přijít a říct si, hele, my bychom chtěli čas i tady tohle, najdete to tam, jasně, najdu, super, domluvíme se. Za tady tu interakci jsem velice rád. Pomáhá ti to vlastně, nebo já to tak mám minimálně, že mi to vždycky pomáhalo k tomu se jako nastartovat, že najednou pochopím, jak ta skupina třeba funguje, vidím, kteří lidi jdou na to, vidím, kteří lidi jdou tady na to a jsem schopný vlastně potom tu skupinu jako scelit docela dost dobře díky tomu. Jo, super. Protože jsou věci, které mě mnohdy třeba na první dobu nenapadnou, jo, nebo to špatně odhadnu. Někdy se to prostě stává, že si babičky přijdou pro drum and bass. Opravdu se i takové situace stává, potom přijdou mladě. Ono jako, když to vezmeš kolem a kolem, jo, tak drum and bass vlastně takové pendulum je, že rok 94, 5, 6 a tak dál a to máme jako 30 let dneska. To znamená, babičky jako jim bylo 30 v té době třeba, že jo. Je to dneska pravda. Je 60 a pendulum je prostě věc, na kterou chodili vlastně pařit normálně. Jde jich mládí vlastně. Do Bobby centra do Brna a prostě takhle to je. Já mám třeba takhle Born Slippy Underworld vždycky. Což je taky jako 30 let stará věc, myslím 95, takže 31 let stará záležitost a o tom to podle mě, že vlastně že my už jako dorůstáme do toho, že vlastně ty 90, o kterých jsi tady mluvil, tak jsou to prostě 25-30 let staré věci, jako. Jo, pojďme si říct, že Black Eyed Peas skladby, ty jsou 20 let staré věci prostě. Jo, teďka, včera jsem viděl nějaký krátký jako dokument o Elize, francouzská zpěvačka, chlapi všichni znají, protože byla velmi pěkná a ženy ji znají, protože měla super skladby a to je prostě 25 let staré, jo. Takže to prostě jsou už má nějaký ten věk máme. Což ale nebrání tomu, aby ta party jako byla dobrá. A tím se ještě dostanu k poslední věci a to je vlastně to, jak ty to fyzicky jako zvládáš, že jsi jako aktivní nebo jsi spíš jako pasivnější, jak na té svatbě nebo na té akci jako funguješ. Jestli jsi jako ty ten aktivní prvek, který tam jako, třeba jako Jirka Winkler, který tam prostě tančí s lidma, anebo jsi prostě spíše
spíše ten, že jim to jako necháváš otevřenou tu slavu. Takový Jirka Winkler třeba stančí, já jim do toho rád zpívám. Jo, takhle. Já se přidám, jo, ti lidi to oceňují, oni to žerou mnohdy, jo, vážně, já tady tímhle jsem zase schopný jiným způsobem ty lidi vtáhnout do toho děje, že se bavím prostě s nima, snažím se, aby i oni cítili, že i mě to baví. A můžu říct, že to funguje. Jasně, protože zrcadlí, že jo, tam ten efekt toho zrcadlení tam je poměrně velký. To znamená, zpíváš s těma lidma, to je super. Zatančím si za pultíkem, nemám s tím problém. Jo. Někdy se nechám vtáhnout i do víru. To dělá kolega Vašek Skopalý, který zpívá s lidma taky, to je jako velká pecka. A co znamená vtáhnout se do víru, jakože s nima tam tančíš? Já potřebuji skočit na záchod, vracím se zpátky, stáhnou mě, tančím s nima v kolečku, pecka. To jsou prostě ty akce, které já miluju, kdy se prostě tančí, všichni se baví, všichni se smějou a já se můžu bavit a smát s nima. Super. Tak já doufám teda, že se s váma, Milan, na vaší svatbě nebo na vaší případně firemní akci, když jsme tady hodně mluvili o svatbách, bude bavit, že ho vtáhnete do toho kolečka. A věřím, že vás Milan zaujal a že se prostě fyzicky na svatbě uvidíte. Jo? Tak super. Díky. Taky děkuju, Petře. A jdem na to. Mějte se. Ahoj. Ahoj.